Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorované Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. A okay, jdeme se podívat na nejvíc funny klipy z CZSK. Popcorn, odběr a like. Já neříkám jako jo. Smích zaručen. Třeba mi... Hele. Já neříkám jako jo. Třeba mi... Hele. Hele, třeba minulou, já vám... Prosím mě, kámo, mám žaludeční problémy. Kam jak rád, může se tak dlouho, prostě, ale to nechápu ležet. Dobrý. Nic nebylo, kámo. Rád, nic nebylo, kámo. A tak potom něco hoď, já bych rád, ale nerad, protože nechci, aby to zletělo. Já počkám, až to poletí samo a zároveň to zkusím shodit tou dekou na zem, ale ono to uteče spod té deky, že jo. Já mám fakt jako rozklepaný stehno, já když položím nohu na zem, já se začnu celý křást, já jako nemůžu se tam rozejít. Co to je, kurva? Kamuš, tak to je nějaká malá sračka, co je pár velká přede zůbka. To je má díra, to nepřeskočím, to obejdu. A potom ve finále se bude hrát 6 zápasů, takže dohromady 20 zápasů. Pokud teda budete hrát v tu osmičce finální, tak musíte zahrát dobře prostě. 14, aha, 18. To se enigmatika. To je důvod, proč jsem vlastně dropnul z VUTčka. Kamo, normálně, já ti říkám. Co děláš, prdel? To ten nejvíc. Co dělá? Rychlej, rychlej! No. No a rychlej. No. Extrém drůr byl. Mluvíš pomalu, rychle, já musím zabíjet, rychle. No. No. A co mám dělat? No, your mom, a co je s tvojí mámou? Jo. No a já jsem teď kvůli tomu ztratil celou hru, dík, no, to byla zase historie tohle. Neslyšel. Na první dobro. Jsem si myslel, že to sejvil. Oh shit. Kde? Ale hovno, vole. Lezeň po vlasech. To jsi posrala, jakože? To jsi jako asi posrala. Jedes. Proč tak velký? Tam se to nic nebylo, kurva, věti. Já jsem všem vlasem, to je. Je, to by ty... Hej, ale dobrý. Funguje to jen nebyl vršek, kámo. Tak to budeme, já... Dejte mi napít, prosím, já vám zaplatím. Ze švédský odpad, měl by se za sebe stydět. Tak, co tam máte pěkného? Stop right there! Co mám bílýho na mobilu? Eš, vy se radši deptal. Bože. Vůbec o ničem nevím. Budu s tím muset něco udělat, ty vole. A ten poták má třeba takový... Yes! No.
Do prdele zasraný! Skurvený! Spíčený! To musím splitnout, to nemůžu splitnout, sakra! Tohle je disaster! Tohle je disaster! Já to prostě jenom hitnu a to mám píči. Nemůžu mu to splitovat, nemůžu mu to splitovat. Do prdele, to by byl tak dobrý split! Dogrcám se! Nejlepší split na světě, ty mrtko! Na. Na. Rozjebem to tu, ty kokot! Žebráci, ani kokot netrafil, viděl jsi to? Real? Flygun CZ. 20 miliard korun, Melichar Oravec, 27 let. Významní partneři, Kubiš... Velo. To je čurák. Tak to ti jebe. Ahoži ho hlavy. Pohon aspoň hituje. Dobré, snajpoj má, už drž piču, čaký jebnutý retard. Nezajímáš ma, chápeš? Drž piču, prosím tě. To co do piči má všechno zaplý, kamo. On má hackuje to tu hru. Co je jako kurva? Jdem se snipnout, jdem se snipnout, všetci jdeme snipovat, dám si dealy, dám na unrankeně, já si tam dealy, na unrankeně, jdem si tam dealy, nebo mám si snipnout, čaky, posery se, Jebe ti? To už jebe tě, vám jebe chlapci, máte prázdiny, vám jebe, jebe ti na hlavu, jdem se snipnout. Ne, kurva, Fix. Proč? Aha. OK. Taký možnost! To nedám. To je asi, ty vole, asi jsem si to zahrál, ale asi to nedohraju. To je skur... Dámy a pánové, toto je první zápas Ventus Dejlan. Kolika tady je to ročník? 15! 17! Tak se nevád, sorry. A proto všichni společně! Jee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 
Flashing, flashing, sete, flashing, sete. To je slyšet zvuk na píči. Nice! Nice! Do píči, kurva, bladej to! Je to rychlejší. Ty píč. Kdyby to pocem, ty vole. Tak přijdu, budeme klidně uklízet bedny. Jo? Nevím jak dlouho. Možná to zvládnu za 2 hodiny, možná za 5 hodin, nevím. Čeká mě to, jo? Protože evidentně to nikdo neudělá. Zase to budu dělat já. Jo? Ale každý si chce se mnou to hrozně zahrát. Jo, přijďte kurva, ale dodržíte pravidla do píči. Přijďte tady stavím jenom bedny jak píča. Dostavuju baráky. Je tak těžký kurva dodržovat, vole, těch pár pravidel. A uklidit do těch beden něco normálního. Opleskaj mi ho o čelo, keď takto mi to chceš robiť. Normálne do piči, takto mi ho opleskaj. Pičo, kdo kurva, kamo, kdo kurva hraje War of Warships, kamo? Bez toho, aniž by měl spolupráce, dostal to zaplaceno. Kdo kurva? Robiť. Normálne do piči, takto mi ho opleskaj. Tak kdo prosím? Oj, jsem zabloudil. Hej kapa kapa, hej kapa kapa, hej. Jeď se střičet a naši.